Minulý víkend patřil na litoměřickém výstavišti zahrady Czech Gastro Food Festu. Třetí ročník akce určené všem milovníkům dobrého jídla a pití sebou přinesl řadu novinek. Tou první a zásadní byla změna organizátora. Společnost Zahrada Czech se díky předchozím dvěma úspěšným ročníkům dohodla s původním provozovatelem na odkupu práv této akce. Druhou změnou byla délka festivalu. Z původního třídenního konceptu organizátoři pro letošní rok zvolili víkendovou podobu a na úspěšnosti akce se to nikterak neprojevilo. My jsme spokojení jak z vystavovatelského hlediska, tak samozřejmě z toho návštěvnického. A sobotní návštěvnost předčila naše očekávání, protože tolik lidí, kolik přišlo v sobotu, tu v loňském roce bylo za celé 3 dny. A máme radost i z toho, že vystavovatelé sami byli velmi spokojení. Dostali jsme řadu děkovných e-mailů, za které jsme velmi vděční a chtěli bychom poděkovat všem, kteří se podíleli na Gastro Food Festu. Vystavovatelů a prodejců bylo celkem 60. Obsadili jsme 3 haly, byl obsazen pavilon A, pavilon H a nový stan a venkovní plocha patřila farmářům. Celková návštěvnost byla 8000 návštěvníků. Další z novinek letošního Gastro Food Festu bylo rozšíření nabízeného sortimentu. Návštěvníci i vystavovatelé mohli využít novou sekci doplňkového prodeje, který spočíval v nabídce zboží do kuchyně, nádobí, parních hrnců, vakuovaných surovin a podobně. Více bylo také zábavy, kromě kuchařských es, kterými byl jeden z dua klusy v akci Filip Seiler, legenda české poctivé kuchyně Jaroslav Sapík, porotce z první části soutěže Masterchef Radek Schubert, vítěz televizní soutěže Na nože Robert Zatloukal, kuchař z pořadu Když vaří táta Martin Polačko, Martin Svoboda, Lukáš Uher či Jan Heřmánek, bavil příchozí při ochutnávkách specialit také doprovodní kulturní program. Na venkovním pódiu vystoupili známé místní kapely jako Rostě Pechoušek, Express Litoměřice Praha v podání Marka Ženkla, kapela Atyp nebo kapela Fonotest a každý den festivalu zpívala své muzikálové hity také Daniela Šinkorová. Kulinářské umění předních restaurací nejen ze severu Čech a cooking show uznávaných kuchařských mistrů doplnila rovněž degustace lahodných českých, moravských i zahraničních vín. Mini pivovary představily své speciální edice piv a nechyběly ani prodejci delikates a doplňkového sortimentu. V duchu podtitulu Gastro Food Festu na zahradě Čech gastronomie z celého světa na jednom místě byla k mání kuchyně mexická, italská, francouzská, americká, řecká, japonská a samozřejmě tradiční česká. Specialitou byly pak molekulární kuchyně, snoubení vína a paštik, velká sírová nakládačka a mnoho dalšího. Vše pod významnou záštitou Asociace kuchařů a cukrářů České republiky. Ve spolupráci s okresní agrární komorou Most se představily i vítězné regionální potraviny v kategorii regionální potravina Ústeckého kraje roku 2015 a potravinářský výrobek Ústeckého kraje, kraje Přemysla Oráče. Gastro Food Fest byl poslední velkou akcí na výstavišti. Pro zahradu Čech ale ještě sezona nekončí. Gastro Food Fest vlastně ukončil výstavní sezónu zahrady Čech, ale samozřejmě ostatní akce, které tu jsou plánovány, jako je second-handový výprodej společnosti Marvel, tak ten pokračuje dál. To znamená, že my postupně začneme zazimovat výstaviště a budeme postupně zprovozňovat tenisové kurty. Mimo areál nás ještě čekají dvoje farmářské trhy a ke konci roku vánoční trhy.